Vážené dámy, milí pánové, milí přátelé, vítejte na tomto slavnostním křtu, kdy jste přišli být svědky vypuštění do světa dvou záležitostí od dvou umělců. Já bych vám velice ráda představila, přestože to zní velice nabubřele, já vůbec nikoho představovat nemusím, protože vy Kamilu Moučkovou samozřejmě všichni velice dobře znáte. A já předpokládám, že tento váš potlesk je zároveň také gratulací k jejím narozeninám. A Richarda Pachmana, vašeho velkého oblíbence, vám rovněž představovat nemusím, ale za malou chvíli on sám vám představí svůj zcela nový literární počin. Milí přátelé, proč tyto dvě záležitosti, CDčko Kamily Moučkové, Samota není osamění a zároveň kniha Richarda Pachmana Kdokoliv? Jsou to vlastně literární žánry, které spolu nemají nic společného. Nemají spolu nic společného ani tematicky, ani tím, co chtějí sdělit vám, čtenářům a posluchačům. Jsou to dvě naprosto samostatné jednotky, ale tím společným jmenovatelem jsou vlastně tři. Je to Kamila Moučková, Richard Pachman a jejich přátelství. Protože to všechno dohromady nám umožnilo nejenom, že tyto literární počiny a hudební vznikly, ale také to, že vycházejí ve stejnou dobu. Vycházejí ve stejnou dobu proto, že tyto dva přátelé spolupracují už delší dobu a to natolik intenzivně, ale zároveň tak, aby si každý stihl ještě udělat to své. Takže za CDčkem Kamily Moučkové Samota není osamění stojí samozřejmě Richard Pachman se svojí hudbou i se svým organizačním umem. A za knihou Kdokoliv stojí Richard Pachman a ještě kdo si neznámý, kdo je negativním hrdinou tady v tomto celém příběhu. Dámy a pánové, když bychom si povídali o Kamile Moučkové, tak musím říct, že jsem o ní vlastně mnoho přemýšlela a mnoho četla, protože jsme se před 14 dny potkali v rozhlase a já, jak jsem trochu šprtka, tak se musím vždycky ty své hosty a respondenty dokonale naučit a obeznámit. A musím říct, že když jsem si pročítala život Kamily Moučkové, tak jsem byla fascinovaná tím, co má tato žena za sebou, s jakou obrovskou noblesou a velkorysostí to zvládla. A tak zatímco dříve nás udivovala svojí pokorou a odhodlaností a hrdinstvím, tak nyní nás zase může udivovat a inspirovat svojí obrovskou velkorysostí. Richard Pachman je to muž mnoha talentů, hudební skladatel s nezaměnitelným rukopisem a kromě toho člověk, jehož hudba je nositelem jeho myšlenek. A to je, myslím, na něm to nejpodstatnější, protože on neustále má a chce nám všem kolem sebe něco sdělovat. A to ať už prostřednictvím svých knih, nebo prostřednictvím své hudby. Já za to oběma hrdinům dnešního odpoledne děkuju a poprosím Richarda Pachmana, aby nás přece jenom trošku více obeznámil s tím, jak tyto naše literární a hudební skvosty vznikaly a jak vlastně těhle dva oslavenci přišli na svět. Martinati, moc děkuji. Já jsem čekal, že se mě někdo zeptá, proč vycházejí tyto dva produkty souběžně, ty jsi tak krásně vysvětlila, že já už teď nemusím. Ono vlastně, krom toho načasování, naplánovaného, nemají tyto dva produkty nic společného. A my jsme tady s paní Kamilou předevčírem měli na Kampě premiéru pořadu Samota není osamění. A stejně jako tam paní Kamila četla fejetony z tohoto alba, četla básně, myšlenky historické i současné, tak jsem se zastavil u mé knížky Kdokoliv pouze v jednom krátkém vstupu. Pro mě daleko šťastnější a veselější práce za poslední rok byla na tomto projektu Samota není osamění, než při psaní knížky Kdokoliv. Nicméně jsme v Luxoru v obchodu s knihami tak jen krátce.
Na tomto albu je báseň, která má název Křivda. Je zajímavé, že pro tento projekt byla napsaná ještě jedna báseň, ta jediná, kterou jsme nakonec nenatočili s paní Kamilou, se jmenovala Odpuštění. Já jsem zkrátka byl konfrontován s tím, že jsem byl nucen odpustit někomu, kdo ukryt velice pečlivě za počítačem doma mi dával dlouhé 4 roky najevo, že nemám nárok na své soukromí, že jsem pod vytrvalou kontrolou. Přál mi opravdu neúplně krásné věci a přiznám se, že zpívat někomu o tom, že snížek padá do dlaní mých a vidět přitom policisty v civilu, jak běhají po kostele a kontrolují, zdali mě nikdo nechce zastřelit, není moc příjemné. O tom všem je knížka Kdokoliv, ona je především o odpuštění. Já bych zastavil to myšlené, které se týkají problému stalkingu a za chvíli předám slovo člověku, kterého si velice vážím, panu primáři Janu Cimeckému, jehož pomoc jsem rovněž v tom období, kdy jsem byl bezmocen vůči něčímu zlu, kdy jsem vyhledal. A když bych chtěl říct hlavní myšlenku knížky Kdokoliv, je to kniha, která je o boji se strachem. Já si myslím, že se dokážeme postavit zlu, ale je tak trošku výhoda, když víme, jaké to zlo má tvář. Já jsem dlouhou dobu netušil, o koho jde. A o vyrovnávání se strachem, s temným oparem za počítačem, o tom je příběh Michaela Mana založený na mých osobních zkušenostech se stalkingem. Vraťme se k albu Samota není osamění. Na počátku bylo naše krátké setkání v roce 2008, kdy paní Kamila mi pokřtila, nevím, jestli se tam byla možná i ty, Marti, v solidní nejistotě, mi pokřtila album a mezi dveřmi jsem jí věnovala knížku Jak chutná život. A paní Kamila mi za 14 dní volala s tím, že jí ta kniha zaujala a že by mě ráda poznala a když by náhodou byla možnost na nějakém projektu spolupracovat, že by jí to bavilo. My jsme samozřejmě tehdy před těmi 5 lety netušili, že dnes budeme mít v ruce album Samota není osamění. A já jsem rád, že jsem toto album mohl věnovat paní Kamile k jejím 85. narozeninám. Tak je krásný, že tato kouzelná dáma vydává k 85. své první album. První CD v životě. To se postará tenhle ten člověk. Já sám jako producent a skladatel doufám, že to je první z řady dalších. Než předám slovo paní Kamile, rád bych vás jenom upozornil na zajímavou věc. Na prvním albu, které jsme z tohoto dvojalba pojmenovali Písně a básně, tam jsou básně historické, citace z mistra Jana Husa z Bible, Dalajlamova modlitba, několik mých básní, které jsem napsal na základě toho, jak vnímám paní Kamilu. A vše to je podtočeno mojí hudbou, někde dokonce spolu máme duet mezi moderátorem a zpěvákem. Na druhém CD je 24 fejetonů, které napsala paní Kamila Moušková, které leta publikovala v časopise Krásná paní, které vyjdou za měsíc knižně. Toto je vlastně asi třetina, celá polovina z těch fejetonů, které napsala. A jak sama říká, ona teda, paní Kamila, píše, že pro ženy, já si myslím i pro muže. Je to takové fajn zamyšlení se nad životem třeba před usnutím. Já bych rád poděkoval vydavateli knížky Kdokoliv, Radku Červenému a knihovnice CZ. Je tady kolega Štěpán Ryšavý, který dělal grafiku jak tohoto alba, Samota není osamění, tak alba Kdokoliv. I tohoto krička, děkuju. Rád bych poděkoval Filipu Pokornému za ty krásné fotografie, které jsme pořídili v den, kdy jsme spolu s Karlem Dlabačem natáčeli videoklip, dá se říct, k neslavnému klipu, projekce ke klipu z modlitba ve
stáří. Rád bych poděkoval panu Kovaříkovi z Bukaři, který s námi trávil dlouhé dny a potom dlouhé dny při stříhání. No a mé největší poděkování je Kamile Moučkové za to, že byla inspirací pro mě jako pro autora, že jsem strávil s ní nejen ve studiu velice příjemných posledních pár měsíců. Co k tomu říct víc? Ten Richard už to všechno de facto řekl. Já jenom k tomu k těm textům. Mně, jak říkal Richard, vyjde v polovině května kniha, je to několikátá kniha, ale tohle je opravdu moje osobní kniha. Já jsem psal asi 8 let Fejetony pro krásnou paní. Jsou to takový témata, jako touha, láska, štěstí, pokora, nenávist, já nevím, prostě v takovýhle témata. A chtěla bych ji věnovat ženám, který, když přijdou večer ze zaměstnání a mají tu druhou šichtu doma, u plotny a s dětma a já nevím co, a už nemají vůbec sílu na to přečíst si kus knihy, takže třeba i to CD, když si pustí, je to jaksi nenáročný, nemusí moc na to přemýšlet, že je to ukolébá, já nevím, prostě pustí si jedno nebo dvě do usínání krásného a krásně se propadnou potom do spánku. Tak to byl jako takový můj záměr a s tím jsem moc ráda, že teda jako se to podařilo a tak nějak vyjde. Samozřejmě, že z toho dvou CD mám velikou radost, protože já jsem mluvila některé nádherné texty, třeba text Modlitba ve stáří, což je autorem je kněz z 17. století, francouzský kněz Selecký. Namluvila jsem celou řadu Dalajlámovu modlitbu, namluvila jsem text Jana Husa, který napsal, to je dopis, který napsal před upálením, jsou tam texty Boženy Němcovy nějaký. Je to spousta krásných textů, který jsem vděčná svým způsobem, že jsem je mohla a směla mluvit. Já vám tady potom jeden přečtu, je moc krásný, třeba se na něj zamyslíte a bude se vám líbit. Je všechno, co jsem chtěla říct, uvidíme dál. Milí přátelé, když paní Kamila Moučková říkala, že namluvila Modlitbu ve stáří a spoustu dalších, tak mě se vybavilo to, co říká Luděk Munzar, že nesnáší recitování. Přitom verše od něj všichni máme velmi rádi, protože on je opravdu nerecituje, on je vypráví a přesně tak to vystihla Kamila Moučková. To CD se jmenuje Samota není osamění. Já mám ráda, když mají věci logiku. A my všichni moc dobře víme, že Kamila Moučková ve svém životě zažila všechno, o čem hovoří na tomto CD, i to, co pojmenovala. Zažila samotu bez lidí, které znala a od kterých očekávala pomoc. Zažila samotu bez práce, kterou měla ráda. Možná někdy zažila i osamění a proto, když ona řekne, že to není jedno a to tež, tak jí můžete věřit. Stejně jako když říká, vypráví modlitbu o stáří, tak si můžete být jisti, že tato dáma, která dokládá to, že její věk je ideálním věkem pro mladou ženu, že ale ví, o čem mluví. A o to silnější je prožitek, který můžete vy zakusit právě teď, anebo na tomto CD. Modlitba ve stáří. Víš lépe než já, že den ode dne stárnu a jednoho dne budu starý. Chraň mě před domněnkou, že musím při každé příležitosti a ke každému tématu něco říci. Zbav mě velké náruživosti chtít dávat do pořádku
záležitosti druhých. Nauč mě, abych byl uvážlivý a ochotný pomáhat, ale abych přitom nešťoural a neporučníkoval. Zdá se mi, že je škoda z přemíry moudrosti nerozdávat, ale ty, pane, víš, že bych si rád udržel pár svých přátel. Nauč mě, abych dovedl mlčky snášet své nemoci a obtíže, přibývají a chuť hovořit o nich roste rok od roku. Netroufám si prosit, abys mě dal dar s radostí poslouchat druhé, když líčí své nemoci, ale nauč mě trpělivě je snášet. Také se neodvažuji prosit o lepší paměť, ale jen o trochu větší skromnost a menší jistotu, když se má paměť neshoduje s jejich pamětí. Nauč mě té obdivuhodné moudrosti umět se mýlit, drž mě, abych byl jak jen možno laskavý. Starý Morous je korunní dílo ďáblovo. Nauč mě u jiných odhalovat nečekané schopnosti a dej mi krásný dar, abych se také o nich dovedl zmínit. Mám rázky a všedivé vlasy. Nechci si stěžovat, ale tobě, pane, to říkám. Bojím se stáří. Jen tak, jako bych se musel rozloučit. Nemohu zastavit čas. Pociťuji, jak den ze dne ztrácím sílu a přicházím o bývalou krásu. Byl jsem pyšný na to, že se stále ještě mohu měřit s mladými. Teď cítím a uznávám, že již toho nejsem schopen. Byl bych směšný, kdybych se o to pokoušel. Ale ty, pane, říkáš, kdo věří ve mne, tomu narostlou křídla jako orlou. Dej mému srdci sílu, aby život přijal tak, jak jej ty řídíš. Ne mrzocky, ne lítostivě, se skleslou náladou. Ne jako odcházející, ale jako vděčný a připravený ke všemu, k čemu mě ty ještě povoláš. A k tomu mi dej všechno sílu srdce. Amen. Bůh všemohoucí, stál z mrtvých žádoucí, chválmeš Boha veselým, toť nám všem písmo velí, Pane, smiluj se. Ležal 3 dny v hrobě, dal prokláti sobě, Bůh ruce jedno z jeho bě, na spasení tobě, Kyrie eleison. Jezu Kriste, vstal si, nám například dal si, žeť nám z mrtvých státi, s Bohem přebýváti, Kyrie eleison. Maria žádoucie, z nebes rože stůcie, pros za nás, Hospodina, svého milého syna, Kyrie eleison. Všichni světí proste, nám toho zpomozte, bychom s vámi bydlili, Jezu Krista chválili, Kyrie eleison. Já bych rád poprosil paní Kamilu o to, o nápravu mé chyby z úterka. Já jsem přišel s paní Kamilou do šatny, ona mi říká, jak já skočil stejný fejeton. No máte pravdu, můj oblíbený fejeton z tohoto dvojalba, který má název
rozloučení s kamarádkou. Myslíte si, že vás můžu poprosit, že vás na tady přičetli? Já jenom vypnu telefon, já jsem zapomněla. Já si nejsem jistá, já to trošku vydržím z kontextu, protože to je jeden z mnohých Fejetonů. Nevím, jestli zrovna tady je to správné místo, kde ho přečíst, nicméně proč ne. Je to, jmenuje se to rozloučení s kamarádkou. Neviděli jsme se asi 45 let, když si za mladá to bývala moje kamarádka. Dokonce u mě asi rok bydlela, když neměla kde a stavěla půdní byt. Pak se naše životy rozešly. Ona se dala na cestu komunismu, já byla na opačné straně. A najednou, letos na jaře, ani nevím proč, jsem měla potřebu ji vidět. Tentokrát to bylo opačně, ona byla dole a já nahoře. Trochu jsem se pravda toho setkání bála, máme opravdu zcela odlišné úhly pohledu na svět a dění v něm. Ale obě jsme pochopili, že se na tenhle tenký let nesmíme pouštět. Taky jsem se bála toho, aby nestrádala, a to po všech stránkách. Sama jsem to 21 let zažila, takže vím, co to obnáší. Nakonec to bylo moc milé setkání. Seděli jsme na sluníčku, na zahradě její krásné vily, házel pejskový balónek, pak mě tím krásným domem provedla a pozvala mě do svého bytu. A já jsem si oddechla, že se jí nic zlého neděje. Ukazala mě obrazy svého zemřelého muže a jak jsme tak chodili tím bytem, tak mě praštila do očí posmrtná maska požené Němcové. Povídám, Ježiši, to je krásno. A ona mi říká, no ale ta je přece od tebe. Dala jsi mi premiéře filmu Horoucí srdce, kde jsem Boženu Němcovou hrála, ty si to nepamatuješ. Zapomněl jsem. Nicméně jsem vzežloutla závistí, neboť tu paní také celý život obdivuju a ctím. Prosím tě, povídám, nevadilo by ti, kdybych se pokusila nechat si odlít kopii? Ale vůbec nemám tady v baráku neteř, která dělá keramiku, tak se jí zeptáme, jestli by se o to nepokusila. Strávili jsme spolu krásné odpoledne ve vzájemných vzpomínkách na tenkrát. To jsem jí viděla naposledy. Zanedlouho ji odvezli do nemocnice. Já jsem dobrý pocit, že jsem za ní šla. Život šel dál. Jednoho dne mi zavolala její neteř, že mám tu božku odlitou a že se povedla. Nedočkavě jsem si pro něj jel a hned jsem si ji pověsila tak, abych na ní dobře viděla. Za dva dny jsem se zrazu a dozvěděla, že moje kamarádka umřela. Byla jsem ráda, že jsme se ještě viděli. Je úplně fuk, že jsme byli každá někde úplně jinde. Ale když si se mnou ušla kus cesty a patřila do mého života, a na to se nezapomíná. Šla jsem se s ní rozloučit, říct jí poslední ahoj. Mrzelo mě, že tam nebyl někdo z těch, s kterými mnoho desítek let pracovala. Přece to, že má někdo jiný názor než já, že vyznává něco jiného, nemůže jít až za hrob. V tomhle jsem asi přece jenom křesťan. A odpust nám naše viny. Byla to hodná holka, kde mohla, tam pomohla. A nikdy nikomu neublížila. A že mohla. Jmenovala se Jiřina Švorcová. Já bych moc rád poděkoval Kamile Moučkové a ještě předtím, než poprosím mé vzácné přátelé a kmotry, tak bych se ještě krátce zastavil u jedné myšlenky. My jsme předevčírem k této knize Kdokoliv otevřeli webovou stránku, která má název kdokoliv-kniha.cz. Myslím si, že je celkem zajímavé a asi to není úplně obvyklé v českých vodách, aby vyšla knížka, která má své pokračování na internetu.
Já jsem tuto knihu dopsal v září a od doby dopsání se v mém životě stalo několik neúplně veselých událostí, které se stalkingu týkaly. A tak jsme se rozhodli jednak otevřít tento web proto, aby ti, kteří si přečtou román kdokoliv, mohli se dočíst o tom, cože přišlo do života hrdiny této knihy Michaela Manna po dopsání této knihy. A především, co je pro mě důležité, je tam otevřená diskuze, ve které bychom rádi, aby se nám svěřili ti, kteří mají podobné zkušenosti se stalkingem jako já. Možná i tím, že se svěří s tím problémem, pomohou sobě, pomohou i těm, kteří se bojí o tomto problému mlčet. Já sám jsem 3 roky mlčel předtím, než jsem oslovil odborníky, než jsem oslovil policii a jak vidíte, tak i člověk, na mém příkladě je vidět, že člověk, který někomu usiluje o soukromí, může skončit u soudu. Takže se podívejte na tuto stránku, pakliže máte cokoliv k tomuto tématu říci nebo napsat, budu společně s panem Červeným, s vydavatelem, budeme rádi, když se zapojíte. Ale ještě poslední, zapomněl jsem na několik poděkování, jednak bych poděkoval se společnosti s Levomat, partnerovi této knihy, manželům Svobodovým a společnosti AZ Barvy a hlavně mediálnímu partnerovi Českému rozhlasu Dvojka, kde to je škoda, že ty nemohou vidět lidi jako v tom rádiu. Můžou, kde to je hezký, myslím. Jsem zachráněna. Martina má pořad pravidelně, dopolední pořad, který já se přiznám, že poslouchám málo kdy pouze, když mám typ, že tam bude někdo z mých blízkých, protože normálně spím, ano. Martin, mohl bych tě poprosit jako první, říct jako komoturu, říct si něco k těmto tvým produktům, a po chvíli bych poprosil obsluhu, jestli by byla tak moc hodná. Děkuji Petrovi a děkuji Luxoru za to, že po dlouhé době můžeme prezentovat naše literárně hudební díla zde. Tak komu pro Martina Kocianova? Já určitě, než předám mikrofon dalšímu komprovi Honzovi Cynickému, tak bych chtěla těmto dvěma literárním a hudebním záležitostem popřát, aby v životě našli svého adresáta. Já to vezmu po pořadě. K CD Samota není osamění už jsem hovořila a myslím si, že vy jste sami teď slyšeli to, co jsem se vám já snažila říci neuměle, slyšeli jste ze slov Kamily Moučkové. Vy víte, co můžete na tomto CD nalézt. Víte, že je to zkušenost, že je to velký cit, že je to velká cesta a dlouhá cesta života. A je tam ještě jedna věc, kterou tady Richard nastínil a já se k ní dostanu za malou chvíli, protože to je otázka i tady této další knihy. Já jsem velice ráda, že se do toho Richard takto srdnatě pustil, protože každý z nás, kdo kdy byl v médiích, tak vlastně něco podobného v určité modifikované formě zažil. A každý z nás se s tím popasovával různě. Ba co víc, dokonce jsme si někdy už zvykli na ten pocit, že jako co bychom asi tak chtěli, když jdeme před lidi. Ale tak to přece není. Já musím říct, že když jsem dostala dopisy, byly vždycky poslány z Písku, a ty byly plné neuvěřitelných hrůz a neuvěřitelné zloby, až už mě to také tehdy dovedlo za kriminalisty. A já jsem to vlastně nedotáhla tak daleko jako Richard, takže já vlastně dodnes nevím, kdo je psal. A musím říct, že mi dlouho trvalo, protože to byl někdo, kdo mě musel znát, to z toho bylo patrné. Tak kdykoliv jsem přišla do takového newsroomu v práci a rozhlédla jsem se po tom svém pracovišti, tak jsem tak dlouhou dobu pozorovala ty lidi a říkala jsem si, kdo z vás to je? Kdo? A to není dobrý pocit. To není dobrý pocit, nevím, jestli je lepší to, že Richard už ví, kdo to je, nebo ten můj chimerický, kdo ví, třeba se vypařil z něho ten zní, tedy psychologický profil pachatele ukázal, že je to žena, že se to z ní třeba vypařilo. Ale proč o tom mluvím i v této spojitosti, protože tyto dvě knihy mají společné opravdu mnohem víc, než by se mohlo na první pohled zdát toto CDčko a tato kniha. Kamila Moučková i Richard Pachman mají komu odpouštět.
A to, že člověk řekne odpouštím, nestačí. Odžít to, k tomu nám možná bude muset pomoct Honza Cimický, k tomu nám možná budete muset pomoct vy a k tomu budeme muset hledat sílu, možná do nejdelší smrti. Tak prosím vás, kež se nám to všem podaří, protože ten důvod k odpuštění někomu a něčemu si sebou neseme všichni, jak jsme tady, každý jeden vedle druhého. Přeji, ať vám k tomu, nám k tomu, toto CD a tato kniha pomůže. To bych si přála jako motříčka. Neskončili takhle dramaticky a jakože já jenom chci říct z té lepší stránky, to samozřejmě, že jsem zažila podobné věci jako vy, Martina, jako Richard, to ano, ale zase jsou nádherné věci, já jsem třeba toho 8. dubna, kdy jsem oslavila těch 5 let v Poloku a těch 85, tak ráno 9 vzvonil u dveří rychlý postel. Já jsem prostě otevřela, tam stál ten rychlej posel z náručí snad dvoumetrových růží a vůbec nevím, od koho to bylo, tam bylo jedno paní srdíčko. Jste tady, prosím vás, my jsme si psali, já jsem vás našel a jste to vy tam? Tak jeden pán tam. To jste vy, co jste mi poslal. Mě to udělalo takovou radost, děkuji moc krát, my se vůbec neznám, já to pána vidím poprvé v životě. Takže i krásné věci anonymně se dějí. Milý pane, tomu říkám anonym. Karla stákala, aby vás našel. Já už jsem mu naboural do mailu, jinak nic. Vidíte, jak je těžký, když člověk až nakonec. Oni to všechno hezký už řekli. Moje milá Kamilo, milý Richarde, já jsem velice potěšený, že jsem byl pozván. Je to pro mě veliká čest a to není fráze, já to myslím naprosto vážně. S Kamilou, ještě abych žil. Známe se dlouho, známe se tak, že známe i ty okamžiky samoty a okamžiky trápení a okamžiky bolesti. Ale o těch tady nepadlo ani slovo, jestli jste si všimli, že jsme mluvili pouze o těch věcech hezkých. Hlas, který patří ke Kamile Moučkové, ten krásný sametový hlas, který nás provázel už tehdy v televizi, když hlásila, a který, když člověk slyší, tak nemůže ho s nikým jiným zaměnit. Já mám její fejetony hrozně rád a mám moc rád její lidskost, člověčenství. To, jak dokáže do té krátké, malé literární formy vtělit to, co ona hluboce cítí. Ona je totiž velkorysá. Odpouštět mohou jenom lidé velkorysí, lidé, kteří něco prožili. Jenom ti opravdu malí a upachtění, tak jsou pomstychtiví a chtějí druhým ubližovat. Takže já si myslím, že tak, jak ona vypadá, tak to má napsané ve tváři. Víte, zlí lidé to mají napsáno v očích, ve tváři. Podívejte se na ní. Podívejte se na ní. No, je to tak. No a milý Richarde, i ty, vlastně, my jsme se potkali ve chvíli, kdy by si prožíval úzkost, kdy si prožíval obavy. Všichni jsme prožívali někde nějaký strach, obavy. Měli jsme pocit, že najednou nevíme, kudy dál. A já jsem strašně rád, že jsem tě mohl v tuhle chvíli trochu pomoct, ale hlavně, já jsem v ten okamžik odhalil jeho spoustu tváří dalších, jeho CDčko o Paříži, který jsem poslouchal s vytřeštěnýma očima, jak může on znát můj vkus, jak my jsme se viděli poprvé. A já to CDčko mám v autě a hraju si ho. Takže, víte, měl by člověk něco přát. Tady samozřejmě se přeje knížce a CDčku, aby vstoupilo dobře do světa, ale já bych si dovolil takové to moje malé osobní přání. Já bych jim přál, aby
dokázali být takhle šťastní, aby dokázali předávat tu radost, kterou v sobě mají. To, jak to dokázala třeba v tomto fejetonu lapidárně Kamila Moučková říct. Takže já vám přeju hodně zdraví, hodně energie, hodně síly, hodně inspirace. Kamilo, já věřím, že jak budeme oslovat tvé sté narozeniny, to je zase. Já teď budu pomalu dohánět, ale já to nemůžu dohnat. Takže určitě u toho bude Richard Fachmann a že nám zase tak hezky zaspívá. Ano, a děkuju a Honzo, já doufám, že už mě nikdy nebude štát z mých depresí. On mě totiž vytáhl z mých depresí, já jsem začal mít depresi a vůbec jsem nevěděla, co se mnou děje před mnoha měsíkama léta. Ten Honza to prostě najednou vyslově říká, tenkrát jsme se ještě vytali, vy máte normální těžký depresi. Nasadil mi prášky, takže on mě zachránil. Doufám, že už to nikdy mě nebude zachraňovat depresi. Já myslím, že to nebude potřeba. Já bych rád zmínil jednu osobu, která tak lehce, ale dost důležitě nás všechny propojuje. My jsme se s Kamilou dovolili toto album věnovat paní doktorce Věře Dolejšové. A je to osoba, která nás seznámila s Kamilou, která mě dala kontakt na primáře Cemeckého, se kterou se dnes i přátelí Martina. Takže na dálku teď momentálně paní doktorka uzdravuje zástupy lidí u sebe v ordinaci. Na dálku děkujeme a posíláme pozdrav paní doktorce Dolejšové. Já bych moc poděkoval rád rovněž za velice krásný příspěvek na zadní stránku mé knížky Kdokoliv, protože takhle vlastně vy jste mi tam v jednom odstavci napsal všechno, co jsem se já snažil na těch asi dvou stech stranách. Rovněž děkuji kamarádce Dědinovat za další příspěvek. Tak k motorové a k motory, pojďte na to. To je všechno. Děkuji za to, že jste přišli a pokud někdo chcete podpis od této krásné dámy, jsme vám k dispozici.